Takže dobrý večer, vážení a milí diváci. Já dneska naskočím rychle do jednoho streamu, který tady mnohokrát jste viděli, a je to stream na kanále Trachta. Dobrý večer. To mám hru, kterou jsem začal hrát úplně náhodou a docela mě zaujala, možná některé z vás. Jmenuje se Close the Sun. A je to příběh, srdcervoucí příběh dvou soků, Tesly a Edisona. Nacházíme se na lodi Helion, hledajíc vlastní sestru v role dívky, která hledá svoji vlastní sestru, vypadá to, že je vedoucí projektu a vedoucí vědecká vedoucí projektu pana Tesly. A tady nám hrají nějaké trubky. Já děkuji Hambaladovi za předplatné 31 měsíců, děkuju moc, děkuji za věrnost, neskutečný, děkuju moc. Já jsem takhle v životě nebyl věrný ničemu a nikomu. Dobrý večer, Danielo, ahoj, ahoj. Já teda doufám, že vás minule ten stream bavil a že vám přijde druhý díl k chuti. Ahoj, ahoj, magnáte, nazdar, zdravím tě. Já jsem ještě, pořád jsem hledal důvod, proč má ta hra tak nízké hodnocení. Nakonec jsem na to možná kápnu, protože ta hra je poměrně krátká. A myslím si, že těch 20 euro to asi... Je to cena poměrně vysoká relativně, vzhledem té délce. A ta délka mě přesvědčila o tom, že bych to asi rád dohrál. Takže dneska bude další díl. A myslím si, že tenhle a možná ještě maximálně dva streamy a ta hra bude dohraná. Takže pojďme na to. Pojďme, teď jsme se objevili v nějaké obrovské aule, nějaké obrovské hale. A uvidíme, co nám řekne příběh dál. Jinak ty občanky, občanky, ty pasy, které tam nalézáme, že? Tak jsou collect label předměty. Tak, a tady to je dokonce napsáno. Ano, ano, takže to jsou zvětelské předměty. Možná i nějaké ty texty, které tam jsou kolem a pak tam zjistíte, kolik jste našli třeba procent, 80% a tak dále. Takže jsme v kapitole druhé. Já doufám, že nás teda hra neposlá někam zpět. No, teď mám skoro pocit, že jsme někde zpět, ne? Ne. No ano. Jsme zpět. Že jsme zpět, že jo, kousek. Dobře, nevadí, já to tady proběhnu. To mě trošku mrzí. A vlastně nejsme asi moc daleko. Ada, you told me to come. I've got your letter right here. That doesn't make any sense. I didn't write you any letter, Rose. But never mind. There's been an accident or sabotage. It doesn't matter. We need to get off this ship. That's what the quarantine is about? Ada, what the hell is going on? Rose, listen very carefully. We really need to leave. It's spreading all... Ada! Tak jak píše Daniela, je to právě asi jenom ten kousek rozhovoru se sestrou, která je překvapená tím, že my jsme přijeli vůbec. A my jsme tady tu halu minule prohlíželi, takže já to nebudu dělat znovu. Nejspíš přijde o ty kolektory předměty, ale to mě asi úplně nepálí, protože v té první kapitole jsem nenašel všechny. A tady jsme to už prošli, takže já půjdu sem. Autoři sami říkají, si mi taky říkají, je to walking simulátor. Ahoj, ahoj Martine, čau čau, co dělá ruka? Jen tak mezi námi dvěma, je to lepší, doufám, že ano. Tak já tam hodím ten svůj ksicht a můžeme se podívat kolem. Teď jsme v pasáži, kde jsme nakoukli minule jenom. To je opravdu obrovský sál. Možná kavárna na první pohled. What the fuck? A teď je tady nějaký flash, ne, flashback určitě ne. Ani ne vzpomínka vlastně, my jsme tady nebyli, ale... Hello? Ale proč mají na hlavách ty masky? A oni jsou hmotní. Co to je? To je jak od Alana Edgara Poa maska červené smrti. Aha. What the hell?
No, já myslím, že jsi trošku na drogách asi, možná. On mě úplně nevylekal, horší až bez... Až spadne ta socha. Yeah, I can hear you, but what the hell am I doing here? If you didn't write the letter, who did? It's in your handwriting and everything. This is gonna sound weird, but it might have been me. Not present me, but future me. I know how crazy that sounds, but I promise I can explain everything. Let's rendezvous in my apartment. From there we'll escape together, okay? Escape from what exactly? It's not safe here, Rose. It's spreading throughout the ship. I'll tell you everything when we meet up in my apartment. You need to grab a Faraday key card from the check-in desk there in the main hall. They're kept in a wall-mounted safe. The combination should be written down somewhere nearby. The key card will automatically take the elevator to the right district. Did you get all that? Yeah. Ano, ale neposlouchal jsem tě. Use elevator. Meet in your apartment. I got it. Great. I won't be able to reach you on the radio for a bit, so just get there and stay safe, okay? Fine. But when you get there, I'm expecting some answers. Deal? Deal. Oh, and sis? Even if I can't explain why or how you got here, really am grateful that you're here. See you soon. See you soon, sis. Martin píše, je to horší, asi mi uříznou. Výborně, výborně, ale jsou tam smajlíci, takže doufám, že to je jenom nějaká vtipná narážka. A já tady mám problém jako u Huntera, to znamená, že mi hra tak nějak jako se mi zminimalizovala. No, dobrý. Tak, máme další předmět do sbírky, je to maska meteorologická laboratoř, na vnitřní straně je vidět nápis Maska Anonymity, tam asi bude malinká hrubka, že? Meteorologické laboratoře, vrátit zástupci firmy Wonderclive. Mhm. Tak mu to asi nevrátím, když to neseberu, dobře. Ale myslím si, tady není nikdo, komu bych to mohl vrátit. Takhle velká loď a nikde nikdo. Tady jsou kluci. Giuseppe Verdi, oh. Dobrý den. Morgan. Byla to Marie, já jsem jí poznal minule, holka jedna. Vždyť ona je taková, takhle rozzářenou tvář jste v životě neviděli, přátelé. Já už je to lepší, tak je to dobře, to je dobře. Rockefeller, to rozhodně ne chudý chlapec. Co tady máme ještě za postavy, které jsem minule nepoznal? Rockefellera jsem asi nikdy ani neviděl. Máme ten mě dráždí, toho znám, ale nevím, kdo to je. Marconi, to mi něco říká, Marconi. Není to něco s rádiem? Ale teda Alžběta, ne. Victoria. Královna Victoria. Henry Ford, no ježišmarja. Henry Ford, já bych ho neznal, jsme se o něm učili v ekonomice. Tyhle fory ona miluje. jo, to ona má ráda. Já když jí potkám, ona se úplně rozjasní. A říká, ty mi teda... To byl ale vtípeček, trachto. Bosch? Haha, někteří se cukli po 12, že? Mark Twain? Ježišmarja, no já bych nepoznal Marka. Marku, ty stará vojno. No jo, Mark Twain. A i ti se podílí na projektu Helios? Jo, vlastně Henry Ford, ano, ten dělá autíčka, viď? No, tak ne každý, že si bere správnou stranu. Já taky jdu někdy na malou a pak zjistím, že jsem šel na velkou. Maska biologická laboratoř. A ta anonymita tam dělá ale zle. Ta tam dělá zle. Tady měli oddělení podle masek, to není, nevypadá zrovna dobře. Tohle ty chlmuže... Takhle, já teda pochopitelně... Pochopitelně chci říct, že hra je relativně krátká, měla by to být kolem 5 hodin, možná o malinko víc, ono občas ten portál Havlong a tak dále, jak dlouho hraju svoji oblíbenou hru. Někdy to úplně není přesné, ale v mém podání to bude delší, protože tady furt kecám, že? Aha, chtěla jsi protahat kosti, viď? A to nejde. Má tam ptáka. Hele, on tam má ptáka.
Nic se neschová, přátelé, tady. Tady se nic neschová. Ježišmarja. Bar tap, pay up. Tam je to tam, handles him. Vlasatý Harry, jo. Tam jsou dokonce dva ptáci, proboha. Daniela velmi pozorná, to jsem si nevšiml. Vlastně je dneska pátek, že? No to je krásné. No já to nebudu tady, nebudu pánovi okukovat ptáky, ale... Proč někdo neudělal hru podle románu Osvícení od Kinga? To mě teda zajímá. Wonder Clive oznamuje úspěch, rezonance s jinou dimenzí. A tady možná začíná trošičku ten ťukanec s tím, že ta sestra se nám ozvala z budoucnosti. A to může být asi zajímavé. Já nepotřebuji kolik hodin, děkuju. Tady něco bude, když jsem to mohl přeskočit. A. Ah. Je to ten safe, a počkej, tak... Aha. Tady asi nebudou nějak těžké hádanky, aspoň doufám. Haha! to jsem nemusel... Eriku! Nezapomeň uložit do změny kódu novou kombinaci do bezpečí. Minulý týden musela Margaret, je to taky zvláštní tvar, přijít až z technologické laboratoře, aby ho vynulovala. Nebyla moc nadšená, neděli to znovu. Aktuální kód je 140. Přátelé, takhle kódy nenechávejte ležet. Takhle je nenechávejte ležet. My jsme ji streamovali, tu novou budovatelskou strategii, někdy minulý týden, nebo předminulý. Nahadrali peku, čau. Ahoj. Kolik to bylo? 1-4? 1-4-2? No jak to funguje, jo, dočkej. To není ono? Jo, počka, to musí tady, a už to chápu. Aha. Jo, ostahy becela, jasně, chápu. Jo. Teď jsem to udělal. Přijďte, já se musím zorientovat. Tohle dělá takhle. Dobře, tohle dělá takhle. To bylo rychlé zorientování. Faraday District. A já, tam jich je víc, proč nemůžu? Ale je to takové přímočaré, no, není to nic... Je to taková příběhovka, walking simulator. Víc bych od toho nečekal. Přiznám se, že těch 20 euro mi taky přijde poměrně cena vysoká vzhledem. Ale tak to je asi nejspíš důvod, proč to má smíšená hodnocení. Ale rozhodně si s tím vyhráli. Není to špatný graficky, není to žádný nadprůměr, ale příjemný průměr. Určitě by se s tím dalo vyhrát, možná víc těch lékaček a... Jo, je to přesně, a oni ty autoři dokonce se tím vůbec netají a říkají, hele, tak to tady asi nebylo, že? Nebo počkej, kde jsem to... No prošel jsem kolem toho, že jo?
Autoři říkají, že se nechali inspirovat a jako víc než inspirovat, prostě vzali Zeus a hry podobné a chtěli ten feeling dokonce z toho vytáhnout. Hra podle osvícení, zatím se neměl dost odvahy vidět film. Jsou dva filmy, pozor. Jeden film, to je s Nicholsonem, že? Tak ten King zatratil, dokonce s Kubrickem nemluvil kvůli tomu nějakou dobu. No dej mi pěstí, dej mi dej. Já to na to nemůžu, že se pohádali. A pak je ještě minisérie dvoudílná, která jaksi byla tak nějak mlčky schválená a je, myslím si, že dokonce je i více blíží k té knižní podobě. Jo, to je Tommy, Tommy, nazar Tommy, já tě jsem nevšiml toho Niku, protože tenhle ten modrýnik, nebo to modré písmo úplně zaniká v tom Twitchi. Jestli přináší něco nového, já se tím přiznám, že jsem se tak daleko nedostal. A já teď nějak nemám čas se tomu věnovat úplně. Značí se, děkuji, ano, prosím, ano. Right. Hope this works. Halo, halo! Nechtěl bych jet výtahem, kde ruka krví označená jest. Takže tohle bych asi dohrál, aspoň to espoze tomu běhnete třeba, když to bude opravdu mít 5 hodin, tak asi nemá cenu se tomu nějak věnovat. Bylo to zdarma na Epiku, takže to asi mnozí z vás mají. Počkejte, mě zvoní telefon zase. Ach jo. Hestin dům. Ale já si myslím, že toto stojí. Jestli ti líbily hry jako Zeus, tak si myslím, že to určitě bude líbit. Minimálně to bude tak obsažné, tak jako Zeus nebo ty podobné hry, ale mně se dokonce mě je sympatický to, že autoři říkají, hejte, tam nebudou žádné armády, nic takového, což se mi líbí, je to prostě čistá budovatelská strategie, to se mi líbí, to já nemám rád moc, když tam cpou vojáky. Tak tady nám něco hníje. Tam je co blížtí. Tam se sklání nějaká postava. Kdybych to třeba srovnal tuhletu hru s Call of Cthulhu, tak Call of Cthulhu rozhodně za mě je podstatně kvalitnější titul. Tady je teda o 10 euro dražší. Ale někde v akci ho určitě seženete za rozumnou cenu. Takže určitě bych doporučoval spíš to Call of Cthulhu, ale říkám, ty animace těch postav tam jsou trošičku nějaké obrovský teatr, nějaké kino, divadlo spíš. Tady někomu teklo hodně barvy, vyteklo. Dýchá mezi těmi střevy.
They've been butchered, Ada. Who or what did this? We don't know yet. But right now, we need to get you safe. Make your way to the center of the apartment complex. There's a generator that will open the gates. Focus on that for now. I'm on my way. I'll broadcast you again shortly. Be careful, sis. I'll try. Ale bude asi narážka na nestoupíš dvakrát do téže řeky. Čas není řeka, že? Takže možná, že tady došlo k prolomení té časové bariéry nebo pohybu v časoprostoru. A kompletná dekačka to nebyla. Docela bych si zahrál tu Somu. Já teď mám takové adventurní období. Což mnozí z vás asi nebudou kvitovat s povděkem, ale... Ale teď se mi to líbí strašně prozkoumávat ty hry. A že mají trošičku děsivý nádech, tak to mě tak úplně ani nevadí. Já jsem myslel, že se vlastně ani nebojím. Řekl a zemřel, že? Ty se slekla, jo? Jo, Soma je fajn, no. Ale pochopitelně absolutní zákaz spoilerů v tuhle chvíli. Jako tu hru si vyspoilerovat, tak to je, nevím, to je na zabití. Time is not a river. No, rozhodně místní obyvatelé, nebo cestující zaměstnanci nebyli ušetřeni jaksi jakémusi násilnému chování a s velkou silou provedeno. Mimochodem, pojďte se, ale ta slitina, nebo jestli to je ocel, byla prohnutá tímhletím křehkým tělem svudné jinošky nebo svudného jinocha. To je takové prázdnější, no, co si budeme povídat. A tady se hrál, co to je, jak se to jmenuje, kriket? Ne, kriket, ne, asi. Jo, Daniela píše, že čeština není dobrý nápad, slyšel jsem o nějakých špatných překladech, což je ale naprosto běžný, bohužel. Někdy ty překlady dělají idioti. Co nedá dělat, nedá nic dělat. Já proto se do toho nepouštím, protože jsem idiot, ale... Já už jsem tady, má, už jsem tady, má milá. Otevři okno. Proč to máš také zkosené, tu místnost? Jdu za tebou. To bude ona, ne? Ta Simona Alexander, vedoucí výzkumu. Toho Misaki Ivane jsme tam někde viděli, ne? To byl ten... Čám, na ty jména nemám paměť, to je problém. Nemůžu, škoda. Stejně ty ptáci, jak se sem dostali vůbec? Are these visions from the past? Mhm, a to bylo asi otevřeno. Ono je dost dobře možné, že se tady zamotám, že ta hratelnost bude delší díky tomu, což na to spoléhají někteří autoři a z 3 hodinovky udělají 15 hodinovku slušnou. Jo, takhle, jo, že se to spojluje v češtině. Jo, to je taky známý případ. Emergency power primer. Primáreček.
asi úplně nevím, co chci. Děkuju, ano, děkuju, ano, děkuju. Děkuju za start. Teď tě vidím myš, takže super. To jsou stejní vývojáři jako Hunter, protože mi to dělá ty samé kraviny, co mi to dělal u Hunter. Já teď nevím, jestli mám šoupat, hýbat myší nebo ne. No počkej, tady mám popsáno, co mám dělat. Ujistí se, aby světlo aktivní linie bylo zelené. Řízení linie pro přepnutí bez elektrickým vedením. Zadej správný přístupový kód. A po přijetí můžeš hlavní přepínač. A? Jedna, jedna, dva, jedna, tři? Aha. Hej! Jedna, jedna, dva. Já jsem něco vynechal. Tak. Jedna, jedna, dva, jedna, tři. Jedin byt. Kde je? Ejínko! Teďka si jaké tuší vůbec to ovládání, jako by to cukalo snad, ale to nepoznáte, jde vám FPSka. Ahoj, čerto si, čau. V angličtině tápu se já taky já, prostě nejsem takový žák, abych se naučil. Nejsem student klasický, no, ale co, já když se pochopím, tak jsem v pohodě, ale prostě angličtina, učit se slovíčka nebo něco takového. Kvůli tomu jsem vzal i, upřímně jsem kvůli tomu vzal i vysokou školu, protože bych to prostě s tím jazykem nedal. To jsou dva body, jenom dva kredity jsou to za angličtinu tam byly. Ale no tak. Nemusím to mít na papíře, že? Poslední dva streamy, ale to buď rád, to bylo hrozný. Já nechci říkat, ale ten trachta poslední nebo nějaký plně, ne úplně hotovej. Jako, jo, nezdá se mi, no, jako i a sparchantělej trošku až a... Ach jo. Tak počkej, a tady to není napsáno, tady je napsáno co? Tohle to jsou ne, to je, tohle mě nezajímá. Tak jdeme dolů, otevřeli jsme si bránu, tady šel ten pán z minulosti nebo z budoucnosti, kdo ví? Ada, oh, about damn time, what took you? Hello? Who is this? If you've harmed my sister, I swear to God I will break every bone. I haven't harmed anyone, all right? My name's Aubrey, and it's really, really nice to finally talk to someone who isn't decomposing, you know? Never mind, sorry. But you have got to get me out of here. I'm holed up in the engine halls, starboard side. Kind of trapped, actually. How
Vůbec. Look, buddy, I can't make any promises. I'm going to get my sister off this thing, but if we can, we will come to get you too. How does that sound? Oh yeah, of course. Don't mind me. I'll just sit here and starve. No problem. That sounds great. You know, Benny here in the corner died during the exotic energy leak, but he still has most of his spine intact. Maybe he can lend it to you so that the next time a person in need asks for help, you will have enough of a backbone to actually do something. Ah. What the hell was all that about? Exotic energy? No, to neznělo moc dobře. Maxwellova čtvrť, Faradayovy čtvrti, obsah zprávy, je ještě někdo ve Faraday, potřebujeme pomoc po vážném úniku Exo, jsme uvězněni ve čtvrti Maxwell. Snažili jsme se to uzavřít, ale stále se to šíří, někteří mají halucinace a vidí tvary v oblacích Exo, všichni se velmi bojíme, nemáme žádné zprávy z bezpečnostního oddělení, takže karanténní postup stále pokračuje, lidé uvažují o vstupu do železničních tunelů. Pošlete nám někoho, kohokoliv. Teď to přišlo, hele hoši, tak je pozdě. A za tady Aši, ahoj, zdravím všechny, hrajeme hru Close the Sun. Víceméně, asi to moc, takhle, mohli bychom říct si hororovka, ale velice jemná zatím. Jo, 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 přesně, mluvil podivně. Ale spíše to takové seznamování s příběhem a walking simulátory, to tam sami vývojáři mají v tagu, takže za to nestydí. Jo, to je na kartu, to není žádný spínač. A mě dneska přijde to trošičku podsukává. Že to není úplně plynulé, ale nevím jestli... Já to dělám já. Tady projdeme, jako není důvod chvátat a tu hru nějakým způsobem poškodit. Tomu, kdo krade toaletní papír, přeji smrt na krvácení z konečníku. Wow. To je to cute. On říkal, že někde... Pamatujete si, hele, je to vlastně příběh Tesly, tohletá loď je Tesly, určitě znáš toho vynálezce a vynálezce budeme říkat, a Edisona, a Tesla má obavu, že Edison ho sleduje nějakými špiony a snaží se mu vyfouknout třeba paprsky smrti nebo cokoliv asi jiného, především paprsky smrti asi. Ale tady je o něco jiného, to vypadá, že sestra se ozývá z jakési budoucnosti. Takže možná tady bude něco jako cestování časem. To je otázka, co se jim stalo, já nevím, jestli vykrváceli z konečníků, nebo... Jestli všichni kradli toaletní papír, to je pak smutné, když... Vy se chcete pomstit jednomu člověku a zabijete vlastně celé osazenstvo lodě, protože všichni kradou toaletní papír. Přátelé, kdo aspoň jednou neukradl toaletní papír, vázán určitou potřebou sobě samému, tak to není ani člověk snad. Taková skriptovaná záležitost. Co si budem povídat? Tam je zase nějaký člověk nebo nějaká vzpomínka.
Tady je Zeta zase oddělení. Inženýr, technik, veterinář, ajaj. Pojďte porazit profesora Steinitza. No tak tady je to úplně jasné, to nebudeme řešit, rozehraju si hru na dvou. Aha. Ejde o měla hrát ty. Steinitz, jeho karta. Tak si ji vezmeme. Někdo miluje, stále miluje Wilhelma. Tady máme schody nahoru, tak proč se tam nepodívá? Španělsko pozastaví dodávky na Helia. Spor o vynález na růsa tváří tvář. Takže opět tam je to Edison, on znamená investice do infrastruktury v jeho východní Asii. Nazdar na zazdeňku Friedle, čau čau. Ty ptáci jsou všude, ano, jediní přeživší. Ajajajajajaj, tak tady to, tahle hra dostala úplně jiný rozměr, přátelé. Tahle ta hra, kde pak si zloděj toaletních papírů? Ale to se mi nelíbí upřímně. Tak odvážně jsem tam vkročil, ale přežil jsem. Tady to je co? To je beta. Já už ani nevím, kde jsem, upřímně. Teď to teda vyloženě cuká. No tak zas tak vysoko to nebylo to. No tak. Holka, neblbni nás tady. Teď to tudy nepůjde, jasně, jasně, víme teda, co se děje. Víme, co se děje, my lišáci, co už máme nějakých pár adventur za sebou, tak víme, že ten kabel je potřeba trošku porychtovat. Takže to tady potřeba pořešit v servisní místnosti. Až to bude nahá. Jsi jako na hovno, nebo? Nevím, dneska mi to přijde, že mi to maličko cuká. Je otázka. Padá to, že tady nic spuštěného nemám. Chvilku si počkejte. Procesor na 100%, důvod. No to je docela živé procesor, no. Můžeme to nějak zlepšit. Tohle nemusí mít vysoké. Tady ta adventura jako zas... Přátelé, je to jen adventura. Jo, to zmizelo, jo. No to jsi neudělal, to je zajímavý. Já jsem snížil tu grafiku a on se to ani nehlo. Ten procesor. To je zvláštní to, že je procesor. Ale jak? Neskutečně úplně. No, no to je jejich problém, ne můj.
Ručně psaný dopis, ten odporně zvídavý 18-letý muž, který nás ještě minulý týden, Albert, možná snad, nechal své věci v apartmánu pro hosty Vítr. Můžete se obrátit na německou kancelář a vrátit majiteli, děkuji Marta. PS, obdrželi jsme zvláštní žádost o instalaci klavíru do apartmánu Země. Zkontrolujte za technické oddělení muže, pomoci s přepravou z přístavu, ano. Viděli jsme, jak to dopadlo. To je právě to oddělení, že? Tady vidíme zmenšeninu sochy. Vítr a Země. Ne, prostě Vítr. To možná nedohraju kvůli tomu, že by také bude cuka, když tady jsou větší místa. Jak vám to vypadá? Jak to tam u vás vypadá? Jde vám to tam dát? Nebo funguje vám to? Mě připomíná téměř úvodní cenu scénu z Falloutu. Kolikátka to? Jo, to byl ten New Vegas. Ne, New Vegas. Strojky, že jo. Jo, dobrý je to. Nebo 76 to byla, jak tam byla ta oslava těch narozenin. Tam jste dostali svůj Pit Boy. Nebo Pit Boy. Tyjo, a takhle mě ale vysírá tohle. Always. Vždy v sebe věř, protože pokud ne, tak kdo bude zlatíčko? Kdo pak fotografie krásné dámy? Kdo pak by to byl? Tyjo, ale tak tohle jsem nečekal. Já jsem myslel, to je nějaký stativ. A vidíte, jak se to hýbe. Leader, inventor, humanita. Tady nic. Jo, to mě dokonce navádí, ty asi nejspíš ty vývojáři kam mám jít. Tam já pochopitelně nepůjdu, nejsem blázen. Jsem se dlouho nelekl ničeho, tak doufám, že něco přijde. Co začneme nudit. Tak, máme tady nějaký nový... Je! Je se na něj takovej ušák. Takovej ušák. Albert Einstein, to je to možné. 13. března 1870 Německo, Bern. Výzkumník. To je ušák jeden. Nejchytřejší člověk na světě. Nejmilejší zaměstnanci Helia. Uvědomuji si, že to, co dělám, je trochu špatné. Po extrémně poučné diskuzi s výzkumnou ředitelkou slečnou Archerovou jsem však nucen vrátit se na pevninu, abych tam rozvíjel své myšlenky. Chce také věci, takže jsem přesvědčen, že pochopíte tuto touhu pronásledovat chvíle inspirace. Můžete připsat můj ukvapený únik na vrub mému mladistému nadšení. Děkuji za vaši pozornost na během tohoto krátkého a velmi plodného pobytu. Danke schön. Ušo plesk. Danke schön Albert, takže Albert, takže vám to jde dobře, jo. No tady nějaký kód, ale já ani nevím k čemu upřímně. Tebe taky neznám, asi bych tě měl znát, ale dobře. 3-3-2-1-2, jo. 3-3-2-1-2, to je asi ten kód. Kód na ten zámek, že?
A vždycky problém, že vlastně když streamuju, tak si, počkej, já jsem vlastně ale nepořešil toto, že? Kolik je? Dneska bohužel nemůžu dlouho streamovat. No, mám pocit, tam něco bude, ale... A když spadnu... No. Ono, ten Twitch si bere hodně těch dat, to je blázen prostě. Problém je v tom, jak jsem teďka spadnul. Tak já absolutně netuším, kde jsem. A hlavně se mi to už dlouho neuložilo, takže... Nevím, co dneska bude. Já ještě dneska mám hodně práce. Já teda hlavně jsem dneska, já bych ani nestreamoval, ale... já nevím, jestli jsem vám říkal, že teďka týden budu teda pryč. Ty vole, tak tohle mě... Nebo respektive takhle, budu mít dovolenou a nebudu teda streamovat až možná ve čtvrtek nebo v pátek příštího týdne. No pak teda budu pokračovat tady v té hře a pak se uvidí, já stále jsem se rozhodl, co budu, kromě teda té hledačky, ale to musím ještě vyladit, co budeme hrát dál. Aaron Prosper se svou manželkou Marie a syny Humpertem a Benjamínkem. Ahoj tati, tohle je fotka, kterou jsme pořídili, než si se nalodilo. Těšíme se na tvůj návrat a nové příběhy. Máma říkala, abych tě pozdravoval, Humberlik. A vypadá to, že teda otec již nepřijede. To je všechno? Absolutně nemám shine, kde jsem. Ty skoky moc nejdou upřímně, no, tak ne, že bych sákal ze 2 metrů nebo ze 3, ale... Běžně nedělám. Tohle mi povědomé. Jo takhle, jasně. Že to moje, ta moje snaha, to moje skákání nebylo k ničemu. Začalo to prostě obejít. Teď si nepamatuju ten kód, kdybych náhodou našel to místo, kde jsem... Haha! Kolik to bylo? 3... Tři, tři, dva, jedna, dva, jasně, díky Daniel, díky. Tady to na mě foukne, hele, je, hele. Ne. A teď jsem v jiné části, že? Aniž bych si to plně... Rose. Plně uvědomoval. Aha, Alpha Quarter. Now I just need to find a way inside. Jo, takže tady se mám dostat a nemám tady kartu. Takže vývojáři nás ještě jaksi navádějí na to místo, kam se mám dostat. Ada. Oh, thank God. Yes, some guy named Aubrey was broadcasting on our frequency. Said he was stuck in the engine halls and mentioned something about exotic energy. I'd like some answers. Rose, I'd rather explain it in person.
It's no, not Ada, now is a great time to tell me what the hell is going on here. Fine, fine. I'll be brief. Listen. We discovered quantum resonance anomalies that prove the one electron theory, meaning that every electron in the universe is the same one moving back and forth through time. So, naturally, we began to consider a second time dimension attached to the Euclidean analogy of Minkowski space. Now, I know what you're thinking. Ada. What about the Thomson conjecture? Ada, well, Ada, that's... Ada, stop. It's me you're talking to. None of that nerd talk. Right. Okay. A large experiment went boom. It ruptured a current of time and dangerous things have flooded through it. These things have been killing us. All of us. We've tried to contain it all, but... Point is, we need to leave. Did you find my apartment? Yeah, but the Alpha Quarter is locked. I can't get in. Don't suppose you keep a spare key card somewhere. Shit. No, wait! Yes, I do! My friend Eliza has a pair. God, I hope she's okay. Jo. She's on the ground floor in the Gamma Quarter. Gamma? To si pomohla teda, teď já jde Gamma asi ta. I can't get in. Can you turn off the power source? The override code should be written in the Epsilon Guest Quarter. Easy peasy. Right. I'll get the override code and disable the generator. To jsme našli, ne? To je ta 3-3-2-1-2, ne? Shuffleboard, neznám, ale já teďka úplně se přiznám, že nevím, kde jsem. A teď se nevím, kde je ten generátor, nebo co to bylo. Tady jsme přišli, že jo? Nebo to je... Jo. Počka. Ne, tady to je toto, gamma je toto, zeta. Já to najdu, dejte mi čas, tady jsem šel, že? Takže když půjdu také zpátky. Tady to je zavřené. Jo, tady jsem taky. Jo, tady je to ten zloděj papírů. Takže ještě zpátky. Tak tady nahoru. Ale tudy jsem přišel, ne? Je to matoucím. Jo, ty to tady. Já teda, počkej, je to pětimístný kód. Nejvyšší číslo je 3, to znamená, že by to mělo patřit sem, ale já nevím, co mám zmáčknout tady. A ono to vypadá, že to je nefunkční dokonce. Takže musím najít něco jiného. Já to nějak přepnu. A přepnu prd. Ale to teda nemůžu dneska cuká takhle. Jedna větší místnost a... Je to jedno, a to snížím třeba na úplně nejníž. Ježišmarja, co bych se zvracet z toho. Tak to nechám cukat, no. Zkusím ještě vypnout toto snímkování. Ono to vypadá stejně hnusně jako předtím. Jo, tudy jsem přišel. Já jsem přišel tudy.
A z té můžu pochopitelně velice snadno ztratit a hra najednou nabíde 15-hodinového rázu. Ale to bych se asi nechal ťuknout. No hele, ještě jsem neprozkoumal všechno, kde jsem nebyl všude. To je zklamání. A já ho tolik miloval. To není váš text, to říká Bárta. Jak jsem to přepnul, tak to je to teďka ještě hnusnější než předtím. A to zvednu, stejně to nic nedělá. O, to je lepší. Jako ta grafika není nějak oslňující upřímně, no. A tohle nevím, jak to mám získat, ale. Děláme se ještě tady. Vývojáři, no, ťukněte mě, no. Ťuknou stačí. A tady jsem byl taky, že jo? Ne, tady je ten GIM, tady jsem nebyl u GIMu. O GIMu. Ne, tady jsem byl asi taky, že jo? No, tenhle ten cvičil víc, ale počkat, nějaký rozdrápnutý, hele. Víc než bylo zdrávo. Tak tady jsem byl taky. Tak nevím, tak to nemá cenu asi pokračovat dál. Mám tady nějakou, já nevím, nějaký deník nebo něco. A! Ah! Tapko, zmáčkl jsem tapko a toto vstup do řídící místnosti nouzového generátora a vypni ho. A tak to je ono, ne? Ještě jednou stanu podívat. Že jsem něco nepřehlédl, stačí vynechat jedno místečko a jednu interakci a hra najednou dostává úplně jiný rozměr. Ty už se ztratila, já taky no. To maličké, lehá ulice jsem ztracenej, no úplně, nebo úplně spíš možná. Tohle mi přijde jako věc, kterou bych nazval generátorem. Kdybych dostal výběr mezi mikrovlnkou, šatníkem a generátorem, tak bych řekl, že tohle je generátor. Ale bohužel interakce žádná. Takže kam se můžeme ještě podívat? Vylučovací metodou. Je možné, že Jára Cirman byl jazzmanem? Jak jste na to přišel? Vylučovací metodou. Je nemožné, aby nebyl jazzmanem. Teď jsem řekl možná jaký nesmysl. Tady jsem se ještě asi moc neporozhlédl. A taky jsem tady byl. Jo, to je toto. Aha, to je takováhle hra. A já tam nějaký klíč ještě, že? Švicová karta. Byl jsem tam u něj, nebo nebyl? No, půjdeme tady nahoru. Rozvrh podle oddělení a ne podle čtvrtí. To není fér. Zaměstnanci biologického oddělení se vracejí v práce v oděvu po tříštěném klínu prachy na tímto členem fyzikálního oddělení. Se mohou pod ní psaní rovněc maximálně zamazat křídou. Potřebujeme nejméně 2 dny, než se vypadou všechny skony. Udělejte s tím něco, slyšíte?
No tak na druhou stranu, no. Tohle já moc nemusím, takovéhle pobíhání. Mně vlastně ani ta linearita moc nevadí, protože když je to podpořeno dobrým příběhem, tak to tak vás to tak natolik zaujme. Jo, tady jsem byl taky, to si to poznám podle té trubky. No tak kde ten generátor? No tady to vlastně, to, tam se potřebuji dostat. A tak počkej, dostal jsem tam ještě, teď když tam půjdu, tak to jasně, to může být takový ten, taková ta adventura typu, že se něco někam nedostanete, nebo něco nemůžete sebrat a pak najednou tam jde sebrat, protože hra se rozhodla, že to prostě půjde sebrat až později. To bude asi ono. Ceně mi přijde, že jedu tak na 30 fps. Víc ne. Tady mě to zabilo asi. Ne, nevezmu ty dráty. No jasný, že to je tak. Toto nemám rád, ale... Takže jak to bylo? 3, 3, 2. Tři. Aha, pozor. 2. Stavět se brutálně načítá na pozadí, nevím co. To slyším. No, počítač se může zbláznit. Jako co je? Proboha zase. Já to, aha. No jo, mi se něco aktualizuje. No jo, tady Blizzardíček se přihlásil. Když Blizzard dělal nějaké nové rozhraní, tak se tam asi nastaveno autentické updaty tam jsou nastavené, nebo co to je? Proboha. Proč to nenecháte, jak to bylo? Teď to nebylo špatný, proboha. Takže tohle máme. To je fajn, ale teď kde je... Kde je gamma? Jo, počkej. Jasně, víme, kde je gamma, že jo? Asi už chápu to rozčarování těch lidí, kteří si tu hru koupili za 20 euro. Určitě chápu, že tohle ta pasáž zrovna nikoho nenatchne. Alt F4. Jasně, rozumím. Tomu rozumím, no. Jde tady vůbec zemřít? To nevím, třeba ani to nelze. A tak to... Mě to nevadí, já nemusím ložně umírat ve hrách. Ježišmarja, od Kinga. Ale příliš tajemství tady neodhalujeme. Zatím to vypadá...
nevíme vlastně, co se děje. Kruh je přerušen. Jo, jasně, když spadnem, tak je tam nějaký zranění, ale nezdalo se mi to horší, možná jsem měl zkusit spadnout dvakrát za sebou. Tady tu máme kartičku. Oštěhnice. Je to skutečný, to asi nebude skutečný šachista, ne? Nebo je to skutečný šachista, nazdraši mi to. Koukal jsem, že všichni hrajou, nebo ne všichni, ale z těch lidí, co mám tady na Twitchi zařazených, nebo mám followy, tak všichni hrajou ten budovatelský survival, ten Valheim. Já jsem zvědavý, jak dlouho vydrží ta hvězdička na nebi. Měsíc, dva. Ale tak pro autory je to dobré, protože prodeje, jsou důležité ty prodeje v prvním měsíci vydání hry, tak už je to bída asi. Co také přiblížit, pravím. Aha, to jsem ani možná neskoušel, nebo zkoušel, zapomněl jsem to. Aha, tak ten v tom měl hodně, v těch šachách. Já šachy jsem hrával, ale mě to víceméně nebaví pamatovat si a ty tahy dopředu, to vůbec z mojí pamětí, to prostě nelze praktikovat. Nelíbí se mi, že jsem tady vlastně, našel jsem tady něco? Počkej, já jsem tady nic nenašel, že ne? Twin Peaks, to by byla hra. To by byla adventura. To bych si střihnul hned. Když ten příběh znám, a kdyby byl prostě známý, já nevím. Našel jsem tam něco? Nenašel, ne? Ne. Noven Roy, nazdar, zdravím, děkuji za follow. Jako není žádným tajemstvím, že se poslední dobou dívá na Vortex a opravdu jsem sjel všechny jejich videa, streamy, novinkový souhrny, fakt mi to teďka strašně baví. Interakce nula, viď? Píše Daniela. A teď tam psali, nebo bylo tam takové zajímavé povídání o hře Fall Guys, která měla strašný boom, neskutečný, že jo, hráli to miliony lidí snad. Hele, do měsíce to bylo skoro mrtvý. To je strašně zajímavý fenomén. A foj. Kdybych měl... Takže proto se ptám, otázka, jak ten Valheim dlouho vydrží, kolik to bude hrát lidí. A se schválně podívám, kolik to teďka hraje lidí. Jestli mě omluvíte, je to strašně zajímá, já to občas sleduju. Dělám si takové, jako v hlavě takové poznámky. Jak se to jmenuje? Valhala. Kolik to hraje lidí třeba? Jo, to tady počkejte, tak já to zjistím. Na chart. Na Steam chart.
No, ale no tak, tady nejsou žádný záznamy. Jo, oho, to je obrovský boom, ale... 353 tisíc hráčů? 24-hodinový pík 390 tisíc hráčů? Wow, to je obrovský. No, tak to vývojáři si můžou zatleskat. Právě získali svoji zlatou slepičku. Tohleto, otázka, potřebujeme tohleto k projití, nebo tohleto bude takový bonus? Aubrey King. Ne, počkej, Aubrey King, jo takhle, to je ten, co nám volal, nebo co s tím hovořili. Zajímavé. Vážení profesore Kingu, já bych vás informoval, že 2. května budete propuštěn z funkce vedoucího výzkumu oddělení meteorologické techniky a budete zastávat funkci koordinátora technické služby. Vzhledem k nedostatečným uspokojivým výsledkům, to je zvláštní, po využití zdrojů poskytnutých společností Warden Clive se vedení domnívá, že vaše rozsáhlé znalosti helia budou přesnější vlastně údržby a v oblastech související s přeměnou nových zdrojů energie. V rámci odvolacího řízení máte právo odvolat se proti rozhodnutí o přesunu na nižší pozici. Máte-li jakékoliv dotazy, kontaktujte prosím Lady Kasansky, ředitelku vztahu se zaměstnanci. Dobře. Takže možná nějaká zahořklost tady může být u toho Kinga. Že byl převelen. Ale zase druhou stranu tady má plakáty svého kamaráda. Kamaráda vyvolence a nevím, co... Ale tady už to vypadá na šipky, že hrál. Tohle už nevypadá dobře. To už nevypadá úplně normálně. Tohle taky nevypadá normálně. Tohle to vypadá abnormálně. Tohle to vypadá na tlakový splachovací záchod. What's going on? Co to stalo? Tohle to mi připomíná Liars of Fear, který jsem nedohrál a hrál jsem jenom chviličku, takže to bych se taky docela střihnul. Liars of Fear. Tam se otočíte a nevíte, co se děje. A jak to, že to leží najednou na tom, na stole? Déšť poskytne helovou elektřinu, jo, takže on by volal déšť v podstatě. Vynul a řekl... Jasně. Jo, je to zauzaný vydátor nejspíš. Ale tady se vrátili, to je naprosto běžný, tohle ten boom. Tohle to občas má nějaká hra nějaké štěstí, že si jí kolo štěstí vybere a stane se z ní obrovský boom. Což nevypovídá o jejich kvalitách. Většinou dokonce vůbec to nevypovídá o jejich kvalitách. Ale prostě se stane oblíbenou. Téměř nepochopitelně. Firefield. Cool. Tak pojď. Co týká i streamerů, že třeba? Někteří streameři se přestanou slavnými a ani nevědí proč a jak, ale tak když jste dobrý, tak se tváříte jako že jo, fajn, dobrý. Víme, co si udělala. Dělej, co říkáme, jak kdy říkáme. Nebo se ujistíme, že tvůj čas na hlavě skončil. Budeme v kontaktu. Oh, co se tady děje?
Shuffleboard. Hraj. To jsem nikdy nehrál. Hrali jste to někde, nebo viděli jste to někdy naživo? Asi ne, co? To tady příliš neobjevuje. Nebo něco po... Ale, tak to je nepříjemné, ale. Nalekl jsem se, ale je to nepříjemný. Elizin dopis. Toto je domov. Helios jediné místo, které mi opravdu vyhovovalo. Tato loď mě přijala jako takovou, jaká jsem. Nemohu vyjádřit slovy, jak je to projít životem a utrpět kvůli dostatečnému přijetí a poutu s kýmkoliv. Ale tady na palubě Helia jsem našla nejen pouto, ale také přátelé, našla jsem rodinu. Jo, je to takový kruh, kdy pokud nějaký slavný streamer to začne streamovat, tak nějaký jiný stream, parta jiných streamerů to začne taky streamovat. A protože diváci víceméně nemají co jiného na co jiného koukat, tak koukají na to, pak to začnou všichni streamovat a nakonec... Ale tak hele, já jim to jako přeju těm vývojářům. Ale myslím si, že je spousta jiných a možná i kvalitnějších her, které bohužel zůstanou ve stínu a... Pamatujte si na film... Ježišmarja. Má to krásný filmový příměr. Na CSFD, myslím si, že TOP 5 je jeden film, který v době, kdy vyšel, tak úplně zapadl kvůli jinému filmu. Byl to v podstatě propadák tenkrát v té době, dneska je to dneska to jednička v CSFD, vykoupení ze Shang-Chi. Byl film, který vyšel v roce 1994. Ale byl ubit, doslova ubit jiným filmem, který... Čekejte, já se schválně podívám, který film to mohl být. Podíváme se na 1994 přímo. Co tenkrát vyšlo. A prostě tenkrát byl prostě přebit jiným filmem. Jo, Forrest Gumpem. Já neříkám, že Forrest Gump je špatný film, ale bohužel... V jeho stínu skončilo spoustu jiných filmů, které ocenili diváci až teprve časem. A tak to může být i ve hrách, ne? Nebo v čemkoliv, že jo, pochopitelně. Ostatně proto někteří vývojáři, že měl být Cyberpunk, a někteří vývojáři prostě řekli, radši počkáme a vydáme tu hru až po Cyberpunku. A nebo před ním, pojďme to rychle stihnout, vydáme to před tím. Protože pak už se to neprodá, pak už všichni budou kupovat Cyberpunk, jo, něco takovýho. Jdeme, nazdar. Tak a teď já se teď dozvíme, proč Elizia, teda, zřejmě se tady našla rodinu, zničila jsem jedinou rodinu, kterou jsem neměla, zůstala jsem sama znovu. Nazdar, Christiane. Nechtěla jsem skočit takhle, ale tady jsem a držím lano a zde vřečí já zkáza. Myslela jsem, že barikáda je zastaví, aspoň na chvíli. Byla jsem na jení, přišla jich celé mraky a pak tady byly výkřiky mých nepřátel, zůstala jsem jenom já sama a znovu sama. Takhle to nemělo být, mělo to pouze odložit test. Mělo to být nespožení nic víc, spožení minou za jejich mlčení, abych mohla zůstat na polubě svými přáteli. Děkuji vám. Jo, je to prostě dopis na rozloučenou a stala se nějaká nehoda, která jí vzala rodinu a dobrý, já jsem se, ježišmarja. Tam je nevýhoda v tom, tady v tom, co se stalo buď to s tím filmama nebo i s těmi hrami, že ty vývojáři, kteří vydají lepší produkt, tak nemají úspěch v tu danou konkrétní chvíli, to nejvíc potřebují a může to zastavit vůbec jejich životnost na trhu a vůbec můžou skončit a ona to má rukavici nebo ona má takhle, to měla rukavici asi, že jo. Takže třeba ani další hru neudělají, která by byla taky dobrá, byla by výborná doslova, těžko říct, no. Já tomuhle boomu moc nerozumím, taky tomu občas propadám, vidím, že někdo něco hraje, tak mám chuť to zahrát, to známe všichni, že? Vidíme nějakého streamera nebo youtubera, jak hraje nějakou hru a říkáme si, ježiš, to bych si zahrál, to je tak boží určitě. A ono to pak boží není kolikrát, no. Záleží na upřímnosti toho člověka. Jak to prezentuje, no.
Druhá sada Aidových kódových karet, takže kamarádka Aidy je mrtvá. Tady není zaznamenáno tedy. Co to je? Nechci. Ne, nech. Tyjo, tohle ta hra se chová jak Hunter, mě to má je tam skáče furt lišta, počkejte, já nemůžu odejít ze hry, já nevím, kde se to uložilo, jestli to vůbec uložilo. To je skvělé, no. No tak to tady pouštím programy průběžně během toho hraní, takže do kolik programů mám teďka spuštěných. Možná proto tak cuká. Byste rozuměli, teďka se mi ta hra zmenšila do menšího okna, které má pořád rozlišení 1920x1080, ale jakmile se jdu myší dolů, tak mi tam občas vyskočí spodní lišta, na které mám pochopitelně aktivně programy. A já je omylem spouštím, protože v tu chvíli třeba kliknu při tom pohybu dolů, což je strašně vtipné, že? Mě zajímalo, jestli tady se taky můžu dostat, jestli to je něco pro zvědavé hráče. A nebo jestli to je jenom šalba, třeba tam není žádný prostor. Patel. Leslie Nielsen. Tam se mi nechce úplně. A toto je ženská nožka, ale předpokládám. No ale já mám spuštěný Origin, no. A Steam. Jdete dopryč. Nechci. Ach jo, ty technologie jsou tak rozbitý všechny, že mě to vůbec nebaví ani dýchat kvůli nim. No dobře, no. Přepojím teda, že by to mělo fungovat. To mě vadí, že jsem tady se našel. To mě doslova ničí. Kromě toho, že to je šílený hráč šachů, jsem nezjistil vlastně vůbec nic. Jsem vstavit, že to je plný šachových figurek. A že se holí břitvou. Nevím. Tady prostě nic nikde nevidím. Ne, tohle nebyl, tohle to je ten šachista. To byl někdo jiný, to byl tenhle ten degradovaný věc, byl tento. King, to byl ten degradovaný vědec. No ten šachista, s kterým si můžete zahrát tam dole v lobby, ale... Dobrý, tak nic. Back to the Alpha Quarter. At least I know the way. Takže v tomto případě teda Circle Broken je bludný kruh. Dobře, no. Nejsem angličtinář, abych to mohl posoudit. Tak teď to se nevím, počkej, tady to je toto. Já potřebuju... Tady nahoru. Tady odkuď. Jo, je to trošku matoucí, jak je to takové stejné, ale já bych potřeboval, aby se to uložilo. Já se přiznám, že dneska nemůžu takhle dlouho streamovat. Ale zase zahodit celý ten progres rozhodně nechci. No rozhodně si užijte Valheima. Co teda, Christian, ty to máš taky?
Někdo tě prásknul, že to máš taky, jak se to líbí teda, tak jestli se tě můžu zeptat. Určitě já tu hru neschazuju, ani nezatracuju. A přeju vývojářům, že takový boom v podstatě mají. Právě, že se to asi uloží do další lokace, až půjdu, ale to bude asi ono, že jo, tohle. Tohle to je 20 FPS, tohle to. Proč by to nefungovalo, mimochodem? Ah, uložení, že by? Jenže minule se taky uložilo a pak jsem šel od začátku. A půjdu ještě kousek. Když to se mi nechce. Ne, přátelé, já radši budu končit, já vám to nechci někam spoilnout nějakou, tady se něco teďka určitě stane. Já doufám, že nepůjdu od začátku, no. Takže jak jsem říkal, teď mám týden dovolené, budu odpočívat a to teda komplexně a vrátím se až, co to bylo, ve čtvrtek nebo v pátek příštího týdne. Takže vám děkuji zase za vaše diváctví opět, příště došoupnem tuhle tu hru, já to zkusím na jedno zkousnutí, to by snad mělo vyjít, na nějaký 2-3 hodinky a pak se uvidí, no. Jo, já bych se protahuji stejně, já to mám, to je VR-ko. To znamená VRB, to znamená virtuální realita těla. Tak, takže přátelé, já se s vámi loučím. Já vás někam šoupnu, nějakýho Valheima asi, protože nic jiného se nehraje. Takže počkejte, třeba asi zase ke Kardargovi. Ten už tam má postavený palác určitě. Pozdravujte ho ode mě určitě a já se budu loučit. Čau, mějte se hezky. A za týden. Můžeme si dát třeba zrovna Huntera na víkend potom, jo? Já bych byl docela rád, kdybychom se zase rozjeli. Doufám, že i Lipek přijde. Nám tam minule chyběl. Ahoj.